Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí vodnáři, já vás vítám u vašeho siderického kompasu. Já už si tady míchám karty. Mám tady jako pomocníky své pijavičky, což jsou takový duchovní pomocníci, kteří nám pomůžou pročistit všechno, co tam nemá úplně tak čistý záměr. Tak se na to mrkneme, jak to s váma bude. Pojďte se mnou na to nejdřív naladit. Může vám i něco samozřejmě přijít. A to, co mi tady jako přijde zajímavé, je ta spodní linka. Protože vlastně na obou těchto kartách máme pana rohlíčka v nějaké jiné dimenzi. Jo, ze světa vlastně prostupuje Joni do světa. Tady je pan rohlíček, který se odráží v zrcadle, ale může to být brána, kterou má projít třeba tak jako Atrej v nekonečném příběhu. A máme tady Eso kalichů, které představuje Joni, což je i ta karta světa v podstatě. Takže je to pro mě informace o prostupnosti nějakých dvou světů. Nějaký starý svět možná končí a nějaký nový začíná. Ten nový svět je odrazem nějakých potřeb vašeho vyššího já, takže si vás volá k nějakému dobrodružství. Zároveň tyhle ty karty, které jsou tu v jedné lince, mi chodí, že může být požehnáním v tomto roce pro lesbičky, jo, že tam může přijít životní partnerka, na kterou vodnářky dlouho čekají. A pak je ještě hodně zajímavé, že v prostředku tady máme čtyřku holí, kterou já vnímám jako kartu bezpečného sexu. A ve smyslu, pokud nechci otěhotnět, tak bych měl vymyslet, jak tomu zabránit. Protože potom tyto karty mohou představovat vlastně i porod. Jo? Dávám život něčemu novému. Celé to tady tak nějak ochraňuje velekněžka. Já ji tady vnímám jako nějakou ženu, starší ženu ve vašem životě, babičku, stařenku, moudrou ženu, učitelku, která usměrňuje nějakým způsobem vaši cestu a je vidět, že ta žena vás ve svém životě vlastně vítá. A ona jako kdyby říkala, co vám může nabídnout. A pod ní my vidíme to, že pan Rohlíček vlastně přeskakuje z jedné planety na druhou. A to je vlastně nějaký odvážný skok toho pana Rohlíčka do toho nového. Že vy můžete zůstat stát před tím zrcadlem nebo zbaběle utéct, anebo můžete do něj právě vstoupit. A ta stará žena mně také přijde, že vás učí tím, že ona sama takové kroky dělá.
Jo, bez ohledu na to, co jí to přinese, jest, kde se ocitne. Možná, že se ocitne na nebezpečné planetě, jo, kde bude, řekněme, bojovat o svůj život. Ale ona nesklopí ty svoje krovky, ona prostě s důvěrou vstoupí do toho nového světa. Chodíme. Já se napiju čaje. Chodí mi, že tady je možná i nějaká posluchačka staršího ročníku, která uvažuje o nějakých velkých změnách ve svém životě, udělat nějaký riskantní krok. Možná tady někdo uvažuje o přestěhování někam dál do ciziny, ale ještě se tady čeká na informace, ještě se čeká na nějaké podstatné informace, protože jsou nad soudem, můžou to být informace o tom, jestli dostanu nějaké povolení k tomu, nebo jestli budou vyřízeny mé záležitosti k mé spokojenosti, ale řekl bych, že té velekněžce jde všechno vlastně na ruku. Já vnímám, co se týká toho vašeho záměru a že vlastně vy v tom roce 2019 budete hladit psa proti srsti. Jo? Že to není takhle jako úplně to příjemné hlazení, že vlastně budete muset hladit proti srsti a i mi chodí, že někdo vás může hladit proti srsti. Že můžete mít ten dojem, že ten rok je celý takový, takový ne úplně moc příjemný, jako v tomhle smyslu. Protože tady mám soud vedle čtyřky holí, chodí mi, že to je nějaká příprava na nějaký zákrok. Ale ten zákrok je potěšitelný. Jo? Musím podstoupit nějaký zákrok, abych se pak cítil lépe. Ale je to plánované. Možná, že pro někoho ta prostupnost dvou světů bude o tom věnovat třeba v roce 2019 pozornost svému fyzickému tělu. Jo, třeba tady nějaká starší babička plánuje jít na celkovou endoprotézu, nebo tu někdo plánuje třeba nějakou kosmetickou operaci, jo, že si vylepší svoji vizáž. Chodíme, že vlastně konáte v tom roce 2019 nějaké oběti, jo, proto abyste nakonec byli spokojení. Krása, páže holí, dozdobené, nová čepička, nová košilka, nové šperky. To je můj vlastně cíl nebo cíl té velekněžky. A i mi chodí, že byste neměli někoho zrazovat od takových kroků. Vím, že k tomu ten člověk potřebuje naopak podporu. Takže pokud se ve vašem okolí někdo rozhodne, třeba právě vaše babička nebo maminka, tak ji spíš podpořte v tom jejím kroku, než abyste ji zrazovali, jakože ve svém věku to už ti nestojí za to, abys něco se sebou dělala. Ne, jako dát tam podporu, jo? Důvěru, že to, že to zvládne, že to dokáže. Je to celé vlastně také o informacích, jo? Že vy si nemůžete dovolit někoho zrazovat od jeho plánu, když nemáte všechny informace. Když jste si nezjistili informace k tomu, co ta osoba podstupuje, jo? Abyste to prostě jenom tak z ničeho nic odsoudili. Ne. I vy sami budete potřebovat v tom roce vždycky mít oporu v informacích. Jakože nemůžete se rozhodnout správně v podstatě, pokud nemáte všechny informace. Takže budete muset něco nastudovat, něco si něčemu přečíst. A teprve pak, když budete vědět vnitřně, tak do toho třeba půjdete, i když budete vědět, že to bude nějaký bolestivý proces. Podíváme se trošičku z hlediska karmy, když teda čistíme tady ten váš záměr.
Šikana. No tam je to trošičku chodilo u té velekněžky, že to je energie, jakože někoho šikanuju svým názorem, jako co je pro něj dobrý nebo ne. Ale já se ještě mrknu do skript, co tady máme k tomu za informaci. Já vám to tady přečtu, jo. Co tady je. Cestuj do jiných dimenzí. Mně přijde, že ta šikana nám tady vlastně jako jenom potvrdila to, co jsem říkal o té prostupnosti. Konec kousu soud, tadyhle vidíme ducha, který pak stoupá očištěn hadem. Máme tady archanděla rohlíčků, který vysílá signál na vzdálenou planetu, kde stojí pan rohlíček. Je to nějaká cesta. Může tady být velký strach z narkóze mi chodí. Mrkneme ještě, co nám k tomu všemu řeknou tyto karty. Vzpomínka. Takže to bude hodně o něze. Dobrá rada nad zlato. To jsem tady cítil, že tu padá hodně takových falešných rad, nebo rad z pozice ega. Něha by měl být váš přístup. Je tady zmíněný ještě jako dovednost a vzpomínka. Možná, že si máte už něco ve svém životě ponechat jako vzpomínku na to, co bylo. Jo? Že už se nemáte zaobírat tou minulostí. A mrkneme ještě na tři kroky. Ještě mi chodí, že to může být vzpomínka na tuhletu osobu. Tu velekněžku. Na tu babičku. Na tu stařenku. Možná, že si kolikrát na něj budete vzpomínat. To je možná dobrá rada pro vyšperkování vašeho záměru. Vždycky se zeptejte v duchu, co by dělala vaše babička. Když budete chtít poupravit svůj záměr. Představ si, že nosíš roucho, můžeš ho namalovat. Ta karta nám říká, že jestli máte udělat nějaký krok, tak v prvé řadě nastavovat si ochrany. Jo, že budete potřebovat energetické ochrany. Vzhledem k tomu, že nevíte, do čeho vstupujete. Mrknutím oka nezískáš nic, to je to, že tam budete muset hladit toho psa proti srsti a s někým zápasíš, ale ten druhý to není. A ten zápas je i třeba právě skrze ty rady, jo, které někomu dáváte a tím vlastně ho jakoby šikanujete. Takže pozor, pozor na to. Samozřejmě je to obecný výklad, může to být i přesně na ruby, někdo to může dělat vám, takže záleží na tom, kde vy v tom příběhu stojíte. Dobře, tak takhle vyjevily karty pro vás, vodnáři, no já se budu těšit příště. Pa, pa.